všechny u mého dalšího videa ohledně Ráda Krokodýla. A my jdeme na hitparádu Krokodýla. Je to hit číslo 5. Je to Catch and Reels od Meta Simons. Už můžete poslechnout. Catch and Reels. Písnička do hitparády na party, myslím, že jsem moc rád, písnička moc nelíbila, ale tak proti gustu žádnej, když potom buď se vám líbí, nelíbí tato písnička, pište taky pod toto video. Já dávám, že se mi to líbí. A teď jdeme tu zpěvačka Ellie King Action Moves. Poslechněte si tuto ukázku. Perfektní písnička, tomuto si dám like, líbí, určitě parádní písnička. Teď je tu Sigala Sweet Lovin'. Taky poslechněme tu ukázku. Parádní písnička. Skvělý, to byl hit číslo 3, Sigala Sweet Lovin', jdeme na dvojku. Ten hit vás určitě překvapí. Ale Sigala, já určitě, je to perfektní písnička. Chtěl byste taky like, pište určitě před naše písničky svůj názor pod video, líbí, nelíbí, jak byste podle mě hodnotili tyto písničky. A teď dvojka, je to překvapivě Love Yourself a Justin Bieber. Taky mě to překvapilo, říkáte si Justin Bieber, to je ten buzna. To je ta teklá kolona, ale opravdu musím říct, já, který hejtoval Justin Biebera několik let, ale tato písnička jsem konečně podařila. Hit číslo 2, bych mu dala like, protože ten kousek, to je to Justin Bieber opravdu perfektně vysílá. Hit číslo 1, tomu dávám like už předem, protože to české slovenský klín opravdu dlouhodobě na hitparádě číslo 1. V té hitparádě už je hodně dlouho, ale pozadím v té hitparádě už 11 týdnů, ale týden je to úplně na prvním místě. Ale také jsem perfektní song, který má tu ukázku. Určitě číslo 1, když byste chtěli pustit, je to slovenský klín od Činasky. Slovenský klín opravdu hodně dlouho poslal nejposlouchanější skladba v republice, co se týče českých písniček. Určitě doporučuji, i mně se moc líbí na to, že